17. listopad, pro někoho jeden den v kalendáři, pro další státní svátek České republiky a Slovenska, pro někoho Mezinárodní den studentstva. Ale co je to 17. listopad roku 1989 pro studenty a profesory Roudnického gymnázia? Pojďte se podívat, co pro ně znamená. Paní ředitelko, jak si Roudnické gymnázium, tedy škola, ve které právě stojíme, připomíná 17. listopadu 1989? Na dnešní den jsme připravili projektový den, takže neprobíhá běžná výuka, ale snažíme se naše studenty seznámit s tím, jak to vypadalo vlastně vůbec před tou revolucí, co jí předcházelo, jak vypadaly ty dny kolem 17. listopadu a proč si máme vážit té nabité svobody. A co všechno jste si na Roudnickém gymnáziu připravili? Když žáci vstupovali do školy ráno, tak tam byly zapálené svíčky, nabízeli jsme jim vlastně trikoloru, placky, perničky s logem OF a vůbec jsme se jich ptali, jestli vědí, co ten den bude probíhat. Potom probíhá program, že mají různé přednášky, workshopy, mají besedy s pamětníky. Některé třídy si pouští filmy edukační právě k tomu 17. listopadu. Máme zde sametovou kavárnu a tak potom takovou hru zajímavou, kde opravdu si žáci, je to taková jako hra, kde o osudu jejich rozhoduje často jenom náhoda, tak to jsme právě chtěli, aby si vyzkoušeli. A koho jste si letos pozvali na Roudnické gymnázium, těch pamětníků? Pozvali jsme si více lidí, ale bohužel nám řádí nějaká epidemie, takže přišel pan doktor Petrák a myslím si, že ten opravdu dokázal dětem přiblížit tu situaci, že s nimi hovoří o tom, jak to vypadalo vůbec i zde v Roudnici, takže to si myslím, že je pro ně důležité. Jedním z těch, který na Roudnickém gymnáziu vzpomíná na 17. listopad 89, jsi právě ty. Potěšilo tě pozvání sem na Roudnický gympl, abys předával ty informace, co jsi nazbíral za celý svůj život z roku 89? No, tak hlavně mě to překvapilo teda, že prostě vím, že jsem pamětníkem, dělal jsem i určitý příspěvek do té paměti národa, že jo, v třetí základce, ale zase na druhou stranu mě to potěšilo, protože říkám, jestliže je udělaná tady taková grandiozní akce, že celý den se věnuje těm dětem, aby se trošičku bavili a zase na druhou stranu byli informovaní o tom, co by měli vědět ze školy, což se asi běžně při hodině dějepisu nestává, když člověk slyší, že se končí druhou světovou válkou v dějepise na všech školách v České republice, tak je to něco šíleného. Máš za sebou první přednášku, čeká tě asi další, jsou vnímaví posluchači Roudnického gymnázia? No nerušili, já jsem říkal normálně, já je tedy jako snažil trošičku motivovat určitýma dotazama, že jsem se ptal, co slyšeli od rodičů, co slyšeli od prarodičů. Asi toho moc nebude, protože říkám, příležitost dneska není, jestliže děti jsou s mobilem v ruce normálně většinu času normálně, tak nemůžou chtít, aby táta s mámou je najednou vyrušili od toho mobilování a vyprávěli o tom, co bylo pro ně něco jako Bílá hora pro nás. Ale připomínat 17. listopad je stále třeba. Je to neskutečné, co všechno se může stát, protože říkám, v 46. roce pravděpodobně si taky nepředstavovali všechny, co házeli volební lístek do urny, že to dopadne na 40 let takhle, jak to dopadlo. Díky a běž vyprávět a předávat své vzpomínky. Jdu povídat těm malým. Hezký den. Vy si každý rok připomínáte 17. listopad, nebo jen po 5 letkách, 10 letkách? Teď to máme po 5 letech. Naposledy jsme si připomínali v roce před 5 lety, teda to 30. výročí. To jsme přišli v dobovém oblečení, trošku jsme se snažili tam hodit ty 80. To 35. výročí naopak jsme ladili do národních barev, takže i učitelé, i žáci přišli v červeno, modro, bílé nebo v nějaké kombinaci. Tak dámy, co víte o 17. listopadu? Víte něco? Tak asi, že to protestovali proti komunismu. A jasný, to je velká pravda. A co vy si ho dneska připomínáte? Baví vás to? Je to takhle lepší, než se vyučovat normálně asi, jo? Jo, je to lepší, než normální vyučování. Stojíme na plachtě, už jste tam něco přidali? Ano, až moc věcí podle mě jsem tam přidala. Hodně věcí jsi tam přidala, co třeba? Fuj komunisti. Ty jsi něco už přidal na tu plachtu, kterou tady máte na chodbě? Já jsem přidal docela dost. No. Já jsem vlastně třeba to máme ale ruce, pak jsem to ještě třeba zakroužil jako... A kde jsi to slyšel?
No, my jsme se koukali na malý dokument o tom, pak i na takový film vlastně o tom komunismu v té době. A tak já jsem se, že by to bylo dobrý, když jsem napsal, aby jsem se aspoň trošku zapojil k tomu protestu. Takže o 17. listopadu 1989 už máte povědomost, něco jste se o tom učili? No, ještě ne, my se teď vlastně učíme středověk, ale zrovna dneska jsem se koukala na ten film, takže jsem se trošku víc naučil. Jasně, díky. Hraje ta hra, kterou tady máte připravenou? Ta hra je postavená na tom, že žáci tady mají několik polí, oni si začnou v porodnice, vyberou si rodinu, do které se narodí, a ta hra je potom vede od jednoho políčka ke druhému a prožívají si vlastně svůj život tak, jak by ho prožili v době normalizace. No, takže si vyberou rodinu, rodiče, všechno. Jenom ten vstup. I kariéru. Kariéra už je potom vede trošičku sama, ta hra je vlastně provádí jejich životem a skončí v podstatě tak, podle svých rozhodnutí. Je tam vlastně možnost skončit od ministra, až v podstatě po vězení, můžete skončit kdekoliv. A tam mě to nějakým způsobem navede, nebo záleží na tom, jak se chovám, jak bych se choval? Kromě toho začátku, který si vyberou sami, už potom rozhodují vlastně rozhodnutí, která dělají v průběhu té hry. Jo, jsou tam otázky například v klíčových momentech, vstoupili byste do komunistické strany, spolupracovali byste s STV, emigrovali byste a podle jejich rozhodnutí dojdou k určitému cíli. Takže tam vždycky A, B jsou dvě možnosti nebo jich víc? Bývá, většinou jsou dvě a někdy jich bývá i víc. A už jste kontrolovali třeba výsledky někoho? Že byste tam měli potenciální ministry nebo potenciální vězně? Zatím, co jsme se tak ptali, tak se dá říct, že bychom měli ode všeho trochu. Jo, měli bychom jak vězně, emigranty, tak v podstatě úspěšné politické kariéry. Bachaře ne? Bachaře tam nejsou. Napad vám. Naštěstí. A co tobě říká 17. listopad 1989? Jestli vůbec něco? Jo, říkáme, tak samozřejmě studentská revoluce, že jo? A jsem ráda, že teda nějakým půl to máme, že se naučíme a že teda takovou zábavu. A máte tady parádní plachtu, už si něco přidala nebo přidáš? Jo, s holkama jsme už kreslili, přidávali jsme. Není to nic prostýho, můžete si přát, co chcete. Jo, nakreslili jsme tam českou vlajku a obrázky nějaký, takže to... Kdybyste tady byla před 35 lety, tak to opravdu nesmíš, jo? Uvědomujete si to, jako máte výhodu? Jo, určitě si to uvědomujeme. Tak a žijete pěkně, díky. Jo, děkujeme. Ten dnešní slavnostní den zakončíte? Asi tak za hodinu se sejdeme všichni na schodišti, kde mají naši hudebkáři připravené písničky, kde aby zase ta atmosféra trošičku se dokreslila právě těmi písněmi. Já už jsem ze školy hodně dlouho, takže nevím, jestli se vůbec vyučuje rok 1989. Máte ho v osnovách vy nebo ostatní školy, střední školy?
Mají ho určitě všechny školy, i základní školy, i naše gymnázium rozhodně. Vyučuje se samozřejmě, že to je téma, které je velice zajímavé a živé, celé ty moderní dějiny. Právě si myslím, že je důležité, aby odsud žáci odcházeli s tím vědomím, hlavně těch moderních dějin, protože když nebudou znát to, co se odehrálo před 50 lety, tak jsme, jak se říká, odsouzeni k tomu, abychom si to všechno zopakovali. A všiml jsem si také na chodbě role papíru, k čemu slouží? Zde se mohou žáci vyjádřit, zde můžou vyjádřit svůj názor, je to taková zeď svobody, nebo spíš zatím je to na podlaze. Mají tam různé nápisy, vyjadřují se jak k dění ve škole, tak k té revoluci, ke svobodě obecně. Myslíte, že ten dnešní den vaše studenty baví, nebo baví vyučující, to můžete říct, za studenty asi mluvit nebudete. Vyučující se na to dlouho připravovali, malovali jsme i transparenty z žáky, připravovali jsme se i tím pečením, i chystání těch trikolor, těch placek a tímhle tím. Bylo to hodně práce, jsem strašně ráda, že učitelé se zapojili, že jsou do toho nadšení a že vnímají tu potřebu předávat právě tu zkušenost té mladší generace. Díky moc a ať se Roubínskému gymnáziu i vám daří. Moc krát děkujeme. Thank you.